Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi přivítat vás u dnešní debaty, která nese název Bojkot zimní olympiády v Pekingu a český postoj. Debatu pořádá Institut pro politiku a společnost, mé jméno je Jan Havlíček a budu dnešní debatu moderovat. Spojené státy americké, Austrálie, Indie, Kanada, Velká Británie, ale i další země, včetně do určité míry České republiky, se rozhodli pro diplomatický bojkot zimních olympijských her v Pekingu. Důvodem je protest proti porušování lidských práv v Číně, zejména pak proti zacházení s Ujgury v provincii Xinjiang. Režim v Pekingu je obviněván z toho, že příslušníky této menšiny zavírá do koncentračních táborů pod záminkou boje proti extremismu. Čína na ohlášení bojkotu reagovala hrozbou rozhodných protiopatření. Český prezident Miloš Zeman ve své zdravici olympionikům bojkot odmítl a označil ho za politické zneužívání. S tím, aby byl ve svých výrocích zdrženlivější. Předseda vlády Petr Fiala potvrdil, že na olympiádu v Pekingu nepojede ani on, ani nikdo další z vlády. Má bojkot olympiády smysl? Jak se měla zachovat Česká republika? Má docházet k mísení sportu a politiky? Co znamená účast na olympiádě v Číně pro sportovce? A jak si vysvětlit nesoulad mezi postoji čelních představitelů České republiky vůči hrám? Dovolte mi nyní přivítat hosty, které budou nejen na tyto otázky hledat odpovědi. Jako první Olga Lomová, profesorka přednášející na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy o literatuře, ideologii a kulturní transformaci Číny ve 20. století a spoluzakladatelka projektu Synopsis. Dobrý podvečer. Dobré odpoledne. Dále Tomáš Petříček, seniorní nerezidentní výzkumník v Centru globální politické ekonomie na Ústavu mezinárodních vztahů Praha a zároveň bývalý ministr zahraničních věcí České republiky. Hezký podvečer. Dále je s námi pan Vít Vojta, synolog a tlumočník českých vládních delegací do Číny, právník a ředitel spolku Sinosko, Institut pro současnou Čínu. Také je s námi pan František Kolář, historik olympismu, působící na Fakultě tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy a bývalý místopředseda Českého olympijského výboru. Dobrý večer i vám. Dobrý večer. A v neposlední řadě paní Ivana Karásková, analytička výzkumného centra AMO, koordinátorka projektu Map Influence, vědecká pracovnice v Central European Digital Media Observatory na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Dobrý podvečer i vám. Dobrý večer. Já ještě dodám, že hostům můžete pokládat dotazy i vy, diváci, a to velmi jednoduše, přímo prostřednictvím komentářů pod živým přenosem. Paní profesorko, já začnu u vás. Já už jsem to v úvodu krátce zmínil. Mohla byste prosím více rozvinout, co je vlastně těmi důvody, kvůli kterým se mnoho zemí uchýlilo k diplomatickému bojkotu olympiády v Pekingu? Vy jste samozřejmě zmínil ty vlastně otřesné podmínky v oblasti porušování lidských práv, zejména v Xinjiangu, ale nejenom v Xinjiangu. Já bych to posunula a řekla bych, že po zahájení olympijských her je naprosto zřejmé, že to odmítnutí a poté, co ruský prezident Putin a generální tajemník komunistické strany Xi Jinping zveřejnili to svoje společné, já říkám v uvozovkách, olympijské prohlášení, kdy vlastně se vyhlásili za ochránce demokracie a lidských práv proti malé hrstce zemí, které si doposud uzurpovaly kategorii demokracie a lidských práv, tak vlastně ten důvod, který je tu evidentní a který tímhle se zviditelnil tímhle prohlášením, je mimo jiné i to, že Čínská lidová republika se vlastně
staví do role jakéhosi civilizačního, a to cituju čínské zdroje, prosím, civilizačního řešení současného globálního světa, které je namířené proti stávajícímu mezinárodnímu řádu, proti stávajícím pravidlům a hodnotám, jak se na nich postupně po druhé světové válce mezinárodní společenství domluvilo a jak si vyjednalo určité podmínky. A v tomto smyslu ten bojkot je naprosto na místě, protože asi není vhodné, abychom dělali stafáž prostě takovýmto demonstrativním akcím ze strany Čínské lidové republiky. Paní profesorko, ještě doplňující dotaz. Jak se situace s lidskými právy v Číně podle vás vyvinula od roku 2008, kdy se konaly právě letní olympijské hry v Pekingu? Došlo tam k nějakému posunu, ať už pozitivnímu nebo k nějakému úpadku? Asi by stálo za to připomenout, že když vlastně Mezinárodní olympijský výbor jednal s Čínou o udělení letní olympiády v roce 2008 a vlastně Čína tu žádost podala už dřív a poprvé byla, ta první žádost byla zamítnuta, tak otázka lidských práv ve smyslu zacházení s lidmi, které je v přímém rozporu s olympijskou chartou, bych tady chtěla zdůraznit, byla na stole a i čínská strana vlastně přesvědčovala mezinárodní společenství, že olympijské hry vlastně přispějí k většímu otevření Číně, ke zlepšení stavu lidských práv v Číně a že vlastně uspořádání olympijských her a ono jako i prezentováno navenek bylo takovým způsobem, je jakýmsi krokem k tomu, že Čína se otevírá a přijímá ty mezinárodně uznávané hodnoty, které tedy zase, jak bych zdůraznila, v sobě má zakomponovaná i olympijská charta. K tomu nedošlo. Naopak od té doby, a vlastně to začalo už v roce 2008, došlo k prudkému zhoršení, k eskalace, potlačování lidských práv v nejrůznějších oblastech. A samozřejmě ten Xinjiang je v poslední době naprosto jaksi nejkřiklavějším případem, ale ne ojedinělým. A asi ono se o těch lidských právech těžko mluví, protože lidé u nás si úplně nepředstaví, jak zásadním způsobem respekt k základním hodnotám, jak je deklaruje Všeobecná deklarace lidských práv, ovlivňuje každodenní život a hodnoty společnosti, ve které člověk žije. Není to nějaká třešnička na dortu vlastně společnosti a ekonomiky. A v případě toho Xinjiangu je potřeba říct, že nejde o nějaké prostě excesy, násilí a tak dál, ale jde o to, že je to systémová byrokratická záležitost, která systematicky vlastně směřuje k eliminaci etnického etnika jako etnika, jako specifické skupiny lidí, která hovoří svým jazykem, má své kulturní tradice, má nějakou svou vlastní historii. Pane Vojto, je podle vás na místě, aby k diplomatickému bojkotu docházelo? Vzniká Čína kroky, které by k tomu bojkotu dávaly důvod? A myslím, že máte stlumený mikrofon. Předně asi ta olympiáda je hodně nešťastná na bojkoty. Takže tady asi bych hlasoval spíše pro to nechat ty olympijské hry proběhnout, jak byly připraveny a jak si schváleny. Navíc, jak jste hovořil o tom bojkotu, ono vlastně celá řada zemí se k tomu stavila různě. Ten přímý diplomatický bojkot vlastně potvrdila skupina zemí, pak skupina zemí vlastně zmínila lidská práva, ale bojkotu se vysloveně nepřihlásila. Tohle, myslím, udělal japonský předseda vlády a pak celá řada zemí vlastně to jaksi neventilovala a těch vlastně covidových olympijských her se stejně nezúčastní, čili z toho pohledu. Jinak je tady asi zásadní otázka, jak přistupovat k Číně, jestli postupovat v tom modelu vtahování Číny do
řekněme, světového společenství, který byl nastaven někdy počátkem 70. let Henry Kissingerem a tehdy prezidentem Nixonem, a který vlastně postupně Čínu dostával do různých mezinárodních organizací a do celého našeho, jaksi řekněme, západního světa. A potom v poslední dekádě se objevily hlasy, když Čína začala být velmi vidět, velmi sílit, nechovala se úplně, jak si to vlastně západní demokracie představovali, a samozřejmě k porušování lidských práv tam dochází, tak nastala koncepce spíše tu Čínu vylučovat, a ta koncepce pochopitelně se nejvíc šíří od toho přímého rivala Číny, od Spojených států, a součástí té koncepce je nepochybně i diplomatický bojkot olympijských her. A je ovšem teď po nějakých 6-7 nejméně letech, řekněme, toho vylučování Číny z toho mezinárodního společenství zřejmé, že ani tahle ta koncepce nevede k žádným hmatatelným výsledkům. Naopak spíš dochází k další eskalaci napětí a v podstatě k jakési studené válce, která začala probíhat, a vytváření nějakých táborů, a pochopitelně jak Spojené státy, tak Čína se snaží na tu svoji stranu získávat jednotlivé země. Asi se tady mnohem zajímavěji, nebo pokud bychom skutečně měli zájem o nějakou pomoc těm menšinám, které jsou různým způsobem znevýhodněny v Číně, tak asi ta práce je velice obtížná, protože většina čínských problémů, jak o nich hovoří česká média dneska, jsou všechno vnitřní záležitosti Číny. To je jak ta autonomní oblast Xinjiang, tak v podstatě i další sporná témata, snad s výjimkou Jihočínského moře, se jedná v podstatě o jednoznačně jaksi domácí vnitřní věci, a tam ten diplomatický jazyk nebo diplomatické nástroje se samozřejmě musí volit spíš formou jakési porady, jakési komunikace s partnerem, nikoli v negace nebo hejtování Číny, jak to vidíme právě v těch posledních letech, bez nějakého valného výsledku. Naopak myslím, že to jak se vede k další eskalaci vzájemného napětí. Paní Karásková, už to tady zaznělo, i teďka z úst pana Vojty, že Čína v reakci na ten ohlášený diplomatický bojkot oznámila určitá odvetná opatření. Podle vás nastanou reálně nějaká, a pokud ano, tak jakou budou mít podobu? Děkuji za otázku. Já bych možná ještě zkusila sloučit asi ne, ale reagovat na to, co říkala paní profesorka Lomová a co říkal předřečník pan Vojta. Já myslím, možná spíš nejdřív k panu Vojtovi. Vy jste hovořil hodně o tom, o Spojených státech, o tom, jak to vnímají Spojené státy a tak dále, ale já si myslím, že z té rovně není samozřejmě možné odsunout nějakým způsobem Čínu a ptát se na to, proč vlastně ten svět reaguje způsobem, kterým reaguje. Takže ono to není jenom jedna strana mince, kterou vy jste tady představil, ale myslím si, že jsou to prostě dvě ty strany mince, a není to jenom o tom, že Spojené státy nějakým způsobem redefinují svoji strategii, ale ať už to dělají z jakéhokoliv důvodu, ale je to samozřejmě i o tom, že ty věci, které se dějí v Číně, jsou prostě reálné. A není to nějaká fikce, není to žádná fáma, prostě tyhle bohužel prostě k tomu dochází. A ten důvod, proč se mění postavení nebo postoj jednotlivých zemí k Číně, je samozřejmě ovlivněný nejenom, řekněme, nějakými vztahy se Spojenými státy, ale skutečností, která prostě je jako neodiskutovatelná. Takže možná, že by bylo asi objektivnější, možná vzít vlastně oba tyhle procesy v potaz. K vaší otázce, pane Havlíčku, ohledně toho, jestli může přijít nějaká odveta ze strany Číny,
Já myslím, že je hrozně zajímavé podívat se na ten bojkot vlastně z takového jako širšího úhlu pohledu, vlastně co ten bojkot sám o sobě přinesl. Tak on na jednu stranu přinesl takové jako jasnou polarizaci těch zemí na tom vlastně na tom, jestli prostě se staví k té otázce lidských práv nějakým konkrétním způsobem nebo ne. A vlastně pomohl Číně přerámovat celé ty olympijské hry do nějaké podoby jako boje mezi globálním jihem a bohatým rozvinutým severem. Což je poměrně zajímavé se na to podívat taky z té čínské strany úhlu, jakým způsobem vlastně ona přetavila, Čína přetavila ten bojkot prostě pro svoji vlastní propagandu a pro své vlastní zahraničně politické cíle. Takže co se týče potom nějakých možných odvetných opatření, tak ony jsou velmi omezené. Prostě ta odveta může přijít v nějaké formě zase nátlaku na různé sportovní organizace a i Mezinárodní olympijský výbor s tím bude muset do budoucna počítat, že prostě lidská práva budou muset být součástí olympijských her a toho uvažování. Těch nástrojů, které můžou použít k odvetě, opravdu budou v zásadě materiální, to znamená zase nějaké prostě výhrušky nějakého konce sponsoringu nebo toho, že nebude možné, aby ten atlet třeba působil v Číně, nebo prostě budou to takovýhle typ výhrušek a nátlaku, ale žádné jako další úplně nejsou realistické očekávat. Pane Vojto, chtěl byste na to ještě nějak reagovat, nebo se můžeme posunout dál? Mikrofon, prosím. Asi hovořil o tom, takže je tam ta realita, že se samozřejmě lidská práva v Číně nedodržují a že je celá řada menšin různě znevýhodňována. Ale hovořil jsem také o tom, že je zapotřebí, nebo jediná cesta, jak do těch vnitřních věcí v Číně zasahovat, je svou diplomatické nástroje a to, co vlastně probíhá, to znamená negace, vylučování, hejtování Číny, tak to má prostě velice malý efekt. Takže to jsem zmiňoval. Připadlo mi to docela objektivní, jestli má paní Karásková jiný názor, tak samozřejmě akceptuji. Paní profesorka Lomová chtěla... Já bych tomu udělala jenom malinký komentář. Jednak si myslím, že není úplně vhodný používat to slovo hejtování. Ano, jestli někdo hejtuje, tak to bývají různý nátlakový skupiny čínský, ale jako myslím, že z té diskuze to není tady podstatný. Podstatný je jenom připomenout, že lidská práva v reakci na zkušenost, kterou už prostě ty další generace si nepamatují, byla ty základní principy ochrany lidských práv byly přijaty v reakci na strašné věci, které se děly za druhé světové války. A od počátku byly koncipovány ve Všeobecné deklaraci a na půdě OSN jako něco, co není vnitřní záležitostí země. Že pokud dochází k brutálnímu porušování lidských práv a byly vytvořeny mechanismy i v rámci OSN, mechanismy, které mimochodem čínští diplomaté a lobbysté už dost podkopali a snaží se je přeorganizovat. Takže jako jestliže někde dochází k věcem, které jsou na základě mezinárodně uznávaných parametrů označovány za hrubé porušování lidských práv, až nechci vést diskuzi o tom, jestli je to se vším všudy genocida, anebo není, k čemu tam dochází, to není podstatné. Je tady hrubé porušování vlastně základních lidských práv a to je z povahy úmluv mezinárodního společenství mezinárodní záležitost. A diplomatická jednání samozřejmě probíhala, nebo se snaží někteří diplomaté je jaksi navazovat, ale tady není o čem jednat, mimo jiné i proto, že vlastně Michelle Bacheletová se doposud nemohla dostat na jaksi prošetření jako na oficiální návštěvu do Xinjiangu, kde by dostala záruky, že bude mít příležitost jaksi bez zásahu čínských úřadů posoudit situaci v Xinjiangu. Takže jako ten argument je moc hezký, že ty věci se mají řešit přátelským dialogem a jemnou domluvou, ale bohužel to vůbec takhle nefunguje. Tak to bych to chtěla doplnit, že to není tak polarizovaný, buď to domlouvat nebo bojkotovat, ale že to, ta domluva doposud nebyla možná. Paní profesorko, když bych na to navázal tím, zda jaksi lidská práva jsou podle vás globálně univerzální,
Jak se díváte na to, že ty některé země, které právě vyhlásily bojkot, ať už to jsou Spojené státy americké, nebo například Indie, Austrálie, které mají svých problémů dost v této oblasti, ve Spojených státech, samozřejmě černošská komunita, v Indii, Kašmír, v Austrálii, migrační práva, velmi, velmi striktní. Není pokrytecké od těchto zemí bojkotovat a vlastně kritizovat Čínu? Rozhodně to není pokrytecké a my si musíme uvědomit, že samozřejmě, že lidská práva nejrůznější jsou poškozována, porušována, nedodržována. A od toho také tady jsou různé mechanismy mezinárodní, které na to upozorňují a které mají nebo měly by mít nějaký vliv na to, aby se ty problémy řešily. Ale tady je systémový problém, protože ve Spojených státech můžete mít nejrůznější problémy s porušováním lidských práv, ale zároveň je to společnost, která umožňuje o tom mluvit, vést o tom interní nebo domácí debatu i zahraniční debatu, nebojkotuje zahraniční státy, které budou poukazovat na porušování lidských práv ve Spojených státech, abych si vzala tenhle příklad. A zároveň má institucionální rámce takové, které se k těm lidským právům hlásí a tím dávají možnost, aby společnost, která přirozeně, žádná společnost není ideální, žádná společnost není bez problémů, aby v rámci existujících rámců prosazovala vlastně směřování k tomu ideálu, jak ho formuluje Všeobecná deklarace lidských práv a celá řada úmluv mezinárodních. Kdežto v Čínské lidové republice institucionálně je vlastně vytvořen takový prostor, že ta lidská práva jsou tak říkajíc daná před závorku, s těma se nepočítá. Na prvním místě jsou úplně jiné věci a vlastně neplatí tam a nebudu mluvit o možnosti ty věci ventilovat, veřejně o nich mluvit, vytvářet nějakou veřejnou diskuzi v zájmu řešení těch problémů. Takže to je skutečně systémový problém a poukazování na to, že i jiné státy mají problémy, je nepochopení závažnosti celé situace. Tak bych to asi shrnula. Dobře. Pane Koláři, jestli se slyšíme, ano. Tak myslíte, že byste nám mohl prosím přiblížit, jak vnímají ten diplomatický bojkot sportovci? A vlastně doplňující dotaz, připadá podle vás pro některé z nich v úvahu, že by se her nezúčastnili, to znamená, že by oni sami přímo ty hry bojkotovali, nebo to pro sportovce není téma, pokud se celý život připravuje právě na olympiádu? Tak já bych řekl, že zatím se ta debata vede o Číně, než o tom přímém bojkotu. Už tentokrát už dochází po šesté k tomu, že některé státy se snaží bojkotovat nebo vyvolat bojkot olympijských her. Zatím ten bojkot nikdy k ničemu nevedl. A co se týká sportovců, tak aspoň jsem si všimnul, že ti, co se vyslovují pro bojkot, tak jsou to sportovci, kteří se těch her přímo neúčastní, kteří už mají za Zenitem a když si sportovali a nebo se účastní, nebo ta jejich aktivita je úplně někde jinde, ne ve sportech, které jsou na programu zimních olympijských her. Takže ti, co na olympijské hry odjeli, tak jako říkají, ano, dobře, nesouhlasíme, objevilo se to i v našem tisku, nesouhlasíme s postoji Číňanů nebo Čínské lidové republiky ke svým menšinám, ale na olympijské hry pojedeme, protože je to náš vrchol a ty hry se konat budou v každém případě. Vy jste bývalý místopředseda Českého olympijského výboru. Jak se konání olympijských her v Číně a jejich bojkot některými státy slučuje právě s principy olympijských her, třeba tím, že by sport měl být zcela politicky neutrální? Tak to jsou obecně vyhlašované principy, které ale jsou obcházeny od samého počátku novodobých olympijských her. Ale já bych se teďka, když jste mi dal slovo, tak bych se chtěl vyjádřit k tomu, tady se právě kritizuje, proč Mezinárodní olympijský výbor přidělil ty olympijské hry právě Pekinu.
A tady je třeba se podívat trošku zpět, protože s tím nápadem, kterým vlastně prošel Pekin a dostal ty hry, takže ty hry se uspořádá město, které už pořádalo letní olympijské hry, tak s tím přišlo Německo, že bude kandidovat Mnichov v roce 2010. Nicméně brzy od toho cuklo. Přihlásil se potom se zájmem o pořádání zimních olympijských her Švýcaři se svatém Mořici a v Davosu, také od toho cukli. Takže nakonec těch přihlášek bylo pouze pět, mezi nimi tady byl i Pekin, který vlastně sebral Němcům tu ideu, že uspořádá hry v místech, kde nedávno byly ty letní olympijské hry, ale najednou tím favoritem i přes ten čínský projekt byl pořád norské Oslo, protože Norové zřejmě vždycky, když pořádali olympijské hry Norové, tak to byly ty nejkrásnější, nejlépe uspořádané hry s největším zájmem a tak dále. Takže postupně cuknul Stockholm, cuknul Krakov, Lvov, tam se ukázalo, že to je naprostý nesmysl pořádat hry na Ukrajině. A zbývalo pouze Oslo, Pekin, takže nakonec cuklo i Oslo a proti Pekinu se postavili Almaty. Teďka si vemte, že když se o tom rozhodovalo, tak byl na jedné straně Pekin a na druhé straně Almaty a vypadalo to, že na 95% a na 99% ty olympijské hry dostane Pekin. On je dostal rozdílem jenom 4 hlasů a uvádí se, že hlavním důvodem, proč ty hry dostal, bylo, že Číňané slíbili, že díky přidělení her, zimních olympijských her Pekinu nebo Číně, že začne najednou se zimnímu sportu věnovat více než 300 milionů Číňanů. A to pro ty firmy, které vlastně nejvíc lobují pro ta města, které vyrábějí sportovní náčiní a sportovní oblečení, ať už to je Adidas, nebo ať už to je Nike, nebo ať to jsou výrobci lyží, ať už to je Head, Rossignol, Fisher, nebo když si vezmeme naši firmu Alpine Pro, tak to jsou firmy, které na tom jsou vyloženě závislé. Takže není divu, že to zlobovali, i když tak těsným způsobem, nebo tak těsným poměrem právě ve prospěch Pekinu a toho přilehlého okolí. Děkuju. Chtěl by na to někdo z řečníků reagovat? Nechce. Pane Petříčku, nejprve, jestli byste mohl úvodem, jaký je váš názor na diplomatický bojkot her a pak asi navazující dotaz rovnou, protože jako málo kdo vidíte přímo do těch rozporů v přístupu České republiky k Číně, tedy mezi Pražským hradem, ministerstvem zahraničí, vládou a senátem. Jestli byste nám mohl popsat, jakým způsobem to funguje a jak si vlastně vykládat český přístup k Číně. Jestli mohu začít tu otázku bojkotu. Já myslím, že do značné míry ona ta celá debata, že poukazuje na to, že si dnes ten demokratický svět vlastně neví rady, co se současnou Čínou. Ono to není o té olympiádě samotné nakonec. Je to o tom, že prostě Čína skutečně začíná zpochybňovat vlastně podobu mezinárodního uspořádání, mezinárodních norem, mezinárodního práva, pravidel vlastně interakce mezi státy, tak jak byly vlastně nastaveny po druhé světové válce a jak se posledních 70-80 let vyvíjely. Je to prostě systematická vlastně výzva, které ty státy, které vlastně o tom bojkotu hovoří, neví, jaký postup můžu zajmout. Asi už se nevrátí doba, kdy ten propojený svět se může rozdělit na nějaké tábory, které spolu přestanou komunikovat, přestanou spolu ekonomicky reagovat nebo spolupracovat v některých oblastech. Takže vlastně pro nás najednou je tady obrovské dilema, jak ty vnitřní neakceptovatelné praktiky, které ten čínský režim vůči vlastním obyvatelům zavádí, kterými porušuje normy a institucí, jejichž je součástí. Tak jako na to reagovat a zároveň vlastně jako nevytvořit situaci, která vyeskaluje
do nějaké hrozby pro mezinárodní bezpečnost či stabilitu bez toho celého mezinárodního uspořádání. Takže podle mě je to do jisté míry vlastně naše vlastní nejistota, která tady vlastně v souvislosti s pekingskými hrami je ve hře. A tam bych asi začal hledat ta odpověď na to, jestli bojkot ano nebo ne. Já si myslím, že pokud bychom byli sebevědomější, tak by nám asi olympiáda v Pekingu možná takové vrásky nedělala. Co se týče těch českých reakcí, no tak ty pouze korespondují s tím, že my si nejsme jistí, jak prostě reagovat na tu výzvu, kterou diktátorské režimy pro demokratický svět představují. A to navzdory tomu, že to není poprvé v historii, co demokratický svět těmto výzvám čelí. A pan Kolář to zmiňoval, to není poprvé na stole, kdy téma olympiády se stal bytostně politickým tématem. V roce 1936 proběhla olympiáda v nacistickém Německu a předcházelo tomu skutečně jako dlouhé debaty ve Spojených státech, ve Francii, ve Velké Británii, ve Španělsku, jestli vlastně je akceptovatelné, aby diktátorská země, která skutečně proti vlastním obyvatelem nasazuje nebo vytváří silně represivní režim, jestli má vlastně možnost takovýto typ her pořádat a jestli je správné se jí účastnit. Nakonec to dopadlo, takže teda americká delegace do Berlína odjela, otočili vlastně ten příběh berlínských her ve prospěch právě té tolerance, že si Owen vyhrál 4 zlaté medaile. Myslím, že to byly takové ty prostě symboly, kdy se ukázalo, že tehdy možná jako ta schopnost interpretovat některé nepolitické události, tak aby podepřeli třeba tu roli demokratických zemí, byla plně využitá a já tady pouze nevidím teď ten podobný moment, který bychom byli schopni udělat ve vztahu k olympiádě v Pekingu. A česká reprezentace, pane Havlíčku, já myslím, že tady to není žádná novinka, takže prostě tady jako na tak citlivá témata, tak důležitá témata jako Čína, Rusko, Turecko, Blízký východ, prostě se nejsme schopni shodnout, jak vnímat tyto problémy, jestli představují hrozbu, nebo jestli je to prostě bezproblémová záležitost, jestli je to příležitost nebo riziko. To bohužel ukazuje o stále nedostatečně vyvinuté bezpečnostní, strategické a politické kultuře u nás. Když byste byl ještě ministrem, zachoval byste se jinak než například pan Lipavský, nebo jaký by byl váš přístup? Byl by razantnější například? Tak já bych asi do Pekingu také nejel, ale myslím, že bych kolem toho nemusel dělat takovouhle jako přestřelku, kde nakonec ale prostě opět ukazujeme svoji vlastní slabost. Protože nejsme schopni se na tom shodnout jako celá politická reprezentace, ani vlastně s Českým olympijským výborem. Myslím, že pokud to prostě nemáme v tom jasno, tak je lepší někde prostě mlčet. A prostě jako, já bych jako odmítl účast na olympijských hrách v Pekingu, ale jako nějaké osobní gesto, ne nutně, že bych tady prosazoval to, že se máme připojovat deklaratorně k bojkotu a pak nebyl schopen vysvětlit, proč velvyslanec České republiky prostě činí opak. Je to zneužito čínskou propagandou naopak. Nebo že my si opět tady vytáříme větší problém, než by bylo nutné. Jsem rád, že jste zmínil právě pana velvyslance, který se tlumočil vzkaz prezidenta republiky. Následně za to byl pokárán Janem Lipavským, ministrem zahraničí. Pan velvyslanec se nakonec zúčastnil jaksi otvírání úvodního ceremoniálu olympijských her. Jak by se v tuto chvíli jaksi měl velvyslanec chovat? Měl by dostávat nějaké jaksi příkazy z hradu nebo od ministerstva? Koho by v tomto sporu měl velvyslanec poslouchat?
Pokud to velvyslanec České republiky má explicitní instrukce ministerstva zahraničních věcí, což je instituce, které odpovídá, tak by je měl respektovat. Já nevím, jestli pan velvyslanec Tomšík nějaké explicitní instrukce měl, že se úvodního ceremonálu nemá účastnit. Jestli to udělal navzdory těmto instrukcím, tak myslím, že to už je skutečně potom na nějaké i kárné řízení, ale opravdu nevím, jestli ministerstvo je takovýto pokud dávalo či nikoliv. Paní Karásková, ten bojkot je do značné míry symbolickým nástrojem. Může podle vás změnit čínské chování v oblasti lidských práv nebo regionální politiky, ať už se bavíme o záležitostech jako Hongkong, Jihočínské moře a další? No to tady už několikrát zaznělo, že ten bojkot je do určité míry bezzubý. Já bych možná použila asi, jako řekla bych, že je to prasopes. On by totiž mohl teoreticky být, Tomáš se směje, děkuju, on by totiž teoreticky mohl být poměrně účinný, pokud by to byl skutečný bojkot, což není. Je to takové, levá ruka říká ne, nebo jedna strana říká ne, druhá strana říká ano. Nakonec v spoustě zemí, včetně Číny, samozřejmě se hodil covid, pod který se to všechno schovalo, s tím, že vlastně nepoletí tam představitelé různých vlád právě kvůli té obavě z koronaviru, nebo případně nebudou ani pozváni, protože by tam mohli něco zavlést a tak dále. Takže v tomhle tom souhlasím s Tomášem, když říkal, že je tady vidět veliká nejistota, jakým způsobem vlastně s Čínou přesně jednat a jaké ty kroky by měly následovat. A nejenom nejistota, ale i nejednotnost. A je to vidět nejenom, samozřejmě my tak rádi jako se trefujeme do toho našeho Kocourkova, ale je to prostě vidět jako v rámci celé Evropské unie, kdy není poměrně jasné, jestli by nějaké společné prohlášení tedy měly učinit všechny země, jestli by mělo být nějaké společné stanovisko Evropské unie, nebo jestli by si to každý stát měl řešit sám, takže čekalo se vlastně do chvíle, kdy bylo jasné, že se prostě jako nic vlastně nestane, žádné společné stanovisko nebude. Takže tohle je, myslím si, spíš věc, která asi by stála za úvahu do budoucna a opakovat jí a nenechat jí vlastně zapadnout, že potom v okamžicích nějaké krize nebo nějakého řešení prostě nejsme schopni jako přijmout jednotný postoj nebo vůbec se dohodnout ani v rámci prostě těch domácích států. Takže můj postoj k tomu je, že není prostě ten bojkot v současné době něco, co by mohlo rapidně změnit čínskou politiku, popravdě řečeno na to, aby se změnila čínská politika vůči Jihočínskému moři, vůči strategickým zájmům typu Tchaj-wan, Tibet, Xinjiang, Hongkong, jako na to jsou prostě potřeba trošku jiné kalibry než vyjádření diplomatického bojkotu olympijských her. A pak teda otázka, jestli to není skutečně úplně zbytečné, protože pakliže dochází k bojkotu symbolickému, diplomatickému, jestli to prostě není jenom gesto do prázdna. Myslím si, že úplně ne, protože vlastně to gesto pořád vysílá nějaký signál. Ten signál bude přijat, nebo nebude přijat, ale bude prostě pochopen v Pekingu a bude pochopen vlastně všemi těmi aktéry. Nebude patrně vůbec nějakým způsobem tlumočen té čínské populaci, protože ta prostě se dozví, že nepřiletěli kvůli covidu nebo nepřiletí, protože to byly pohunci Spojených států nebo nějakou podobnou krásnou floskuli, ale vlastně pořád je to signál, je to symbol, je to prostě ukázka toho, že některé věci jsou nepřijatelné a že jsou nepřijatelné prostě na globálním poli. Takže já si nemyslím, že by to bylo gesto, které by nemělo vůbec žádný smysl, nemělo by smysl ho prostě vůbec sílat nebo dělat. Paní profesorko, vy jste se hlásila. Ano, ano, já teda část už za mě řekla paní kolegyně Karásková, já si taky myslím, že to gesto je samozřejmě symbolické gesto, je to žádný bojkot a nikdy by nezpůsobil okamžitě nějakou změnu, ale to symbolické gesto signalizuje něco pro vedení Čínské lidové republiky, která se sice tváří velmi sebevědomně a vlastně nadřazeně v řadě ohledů, ale stojí o to, aby byla respektovaným státem, respektovanou součástí mezinárodního společenství a myslím si, že si uvědomuje možná víc než my váhu toho vyspělého západního světa.
jakkoliv ho označuje za, že je v úpadku a že teď nastává éra Číny a já nevím, co všechno. A k tomu, jak tady zaznělo, jak od pana Petříčka, tak od paní kolegyně Karáskové, ta nejistota a neschopnost zaujmout jasné stanovisko na straně tedy těch západních států, tady je potřeba k tomu zároveň, s tím souhlasím, že to prostě je problém a že to ukazuje nějakou slabost naší, ale zároveň bych asi zdůraznila, že je potřeba zmínit, že tím hlavním důvodem jsou prostě ekonomické zájmy určitých subjektů z těch států, které jsou s nimi nějakým způsobem provázané nebo jim na nich záleží. A že to odráží celkovou situaci vlastně mezinárodní politiky, která se děje ve jménu nějakých hodnot a zájmů ušlechtilých, ale zásadně se realizuje a jako z čínské strany jednoznačně formou vydírání a prostě nátlaku a zneužívání toho postavení, které Čína získala tím, že se stala součástí Světové obchodní organizace a tak dál. A myslím si, že tohle je úplně zásadní věc pro nějakou budoucnost světa, abych tak řekla, a určitě pro budoucnost tedy toho demokratického světa, abychom tyhle věci náležitě vyhodnotili a začali uvažovat o tom, jestli se máme nechávat prostě vydírat Čínskou lidovou republikou ve věcech, které vlastně v konečném důsledku poškozují nás, ano, když ten stávající řád bude přetvořen k obrazu čínskému a jak čtu pravidelně čínský tisk a čínské analýzy, které samozřejmě jsou nějakým způsobem jaksi na povrch vystupujícím a demonstrativně předváděným součástí toho, jak čínské vedení přemýšlí o budoucnosti světa, tak si myslím, že jako je dobrý se nad tím zamyslet a nějakým způsobem uvažovat o ani ne tolik o obraně Ujgurů, kterým bych hrozně ráda pomohla, ale samozřejmě na to nemám žádný páky, ale o obraně nás samotných a naší budoucnosti a norem, který budou určovat vlastně život budoucích generací v tom tedy dnes ještě stále demokratickém světě. Chce na to někdo reagovat? Ano, paní Karásková. Já možná nebudu úplně reagovat na paní profesorku Lomovou, když ono to trošku jako logicky pokračuje vlastně, ale mě zaujalo, co říkal pan Kolář ohledně toho slibu, že 300 milionů Číňanů začne provozovat zimní sporty, což vlastně ukazuje i na to, že vlastně v tu chvíli patrně si nikdo nepoložil logickou otázku, jestli vůbec tenhle argument je jako reálný, jestli to vůbec... Prostě, což samozřejmě reálný vůbec není, protože zimní sporty představují pro vlastně něco, co je prakticky nedostupné pro běžného Číňana. Je to prostě velmi drahý koníček, odehrává se poměrně daleko, kam je třeba cestovat. Je to poměrně nebezpečný koníček, při kterém se můžete zranit, což v systému vlastně, kde vám prostě chybí ta záchranná síť toho sociálního státu, takže musíte být pojištěni, musíte být prostě připraveni na to, že se zraníte, že prostě vás třeba nikdo neošetří, nebo že ten účet z té nemocnice bude prostě extrémně vysoký. Takže vůbec jako mě fascinuje na tom, že se vlastně nikdo nepoložil tu otázku, když někdo slibuje 300 milionů lyžujících Číňanů, že tohle to asi opravdu prostě není vůbec, nesouzní vůbec s realitou. Klimatické podmínky naprosto nevhodný pro rozvoj zimních sportů. Pane Koláři, chtěl byste na to nějak reagovat? Chtěl, musím. Musím, okamžiku. No je to jasný, že těch 300 milionů, že to byla jedna ze zámínek, proč to přidělit, no, ale daleko důležitější tam bylo tenkrát to, že ten Pekin na to byl připravený, že na to že s tím měl zkušenosti oproti těm Kazachům, kteří vlastně kromě jedné rychlobruselské dráhy v těch Almatách nic jiného nemají. A co se týká těch klimatických podmínek, to jsem zaregistroval také, docela mi to mrzí, protože se tady vyčítalo pořadatelům, že sjezdovku postavili v Národním parku.
že to je hrozná ostuda. Když to udělali Kanaďané ve Whistleru, tak jsme tady říkali, jak to šikovně udělali, protože slíbili, že za každý poražený strom postaví nebo zasadí nový. A co se týká toho, těch klimatických podmínek, tak chápu, že Čína má úplně jiné podmínky pro zimní sporty, než jsou v Evropě nebo tam, kde se dřív konaly zimní olympijské hry, ale ta kritika, že se tam hodně zasněžuje, tam je taky to připadá spíš, že to je z neznalosti, protože už od polovičky 80. let, když by tam bylo metr sněhu, tak se musí na ten metr přirozeného sněhu přidat ještě kus sněhu technického, aby byly zajištěny rovné podmínky pro všechny závodníky. Takže to jsou takové drobnosti, které se tady přecházejí a no a teďka jsem zapomněl, co jsem to chtěl ještě říct. Takže děkuju, můžete to vás dát slovo, paní profesorka se myslím hlásila. Ano, ano, prosím, paní profesorko. Já jenom jednu věc, když mluvím o klimatických podmínkách, tam myslím na chronické sucho a nedostatek vody. Nejde jenom o to, že tam málo sněží, ale je tam absolutní nedostatek vody v severní oblasti a zároveň je tam takové klima, že ten umělý sníh velmi rychle, nebo jakýkoliv sníh, sublimuje. Takže je to ještě z celé řady ohledů složitější a celkem pro mě nepředstavitelný, že teď prostě se začnou v Číně v těchto těch oblastech rozvíjet v masovém měřítku lyžování. To je jenom poznámka, já to nechci dál rozvíjet, rozpatlávat. Pane Vojto, vy jste měl poznámku, prosím. Mikrofon. Asi to, že vlastně dnes stejně většina lidí, kteří jsou si běžně chodí do práce, tak sportuje, lyžuje jednou, dvakrát do roka na nějaké dovolené. A to samé se dá očekávat u Číňanů a je tam spíš ten výhled, že budou za tím sněhem někam jezdit, což může být čínský severovýchod, kde ty podmínky nejsou tak není takové sucho jako na čínském severu. Ono to je, myslím, tím provincie víc na severovýchod. A pak hodně Číňané výjíždějí do zahraničí, čili i tam se dá očekávat, že vlastně to seznamování se s těmi sporty, stejně jako po japonském Sapporu, začali Japonci se více věnovat zimním sportům, brusle, to nejsou jenom lyže. Jižní Korea se rovněž seznamovala, takže dá se očekávat, že i to vlastně začne, že budou Číňané zařazovat do svých výprav do Evropy a podobně lyžování, což by tedy mohlo mít samozřejmě zajímavé pro celou řadu rezortů i v Evropě. Ale takže myslím si, že ten argument, že jaksi šíření zimních sportů mezi Číňany je špatně, tak úplně jaksi neobstojí. Pane Petříčku, vás to pobavilo, nebo je to něco jiného, co vás pobavilo, prosím? Mě jen pobavilo to, že vzhledem k letošním zimním a sněhovým podmínkám, myslím, že budeme na chvilku my i v Evropě hledat vůbec, kam si je zaležovat. Takže jenom říkám, že ono klimatická změna, myslím, že tady jsem celou debatu o zimních sportech možná posunul někam jinam. Ale myslím, že to trochu jako odklání pozornost od té podstaty té debaty, jako proč vlastně je problém, že v zemích s hroznými lidskoprávními praktikami v diktatorských zemích prostě nebo autoritativních zemích prostě jako se pořádají takovéto akce. A jenom možná bych se vrátil na začátek a myslím, že tam jako pan Kolář řekl jako zajímavou tu myšlenku, skutečně ty ekonomické zájmy hrají obrovskou roli. A vlastně ta diskuze nebo ta otázka, jak vlastně se postavit vůči tomu, je také vlastně debata, nebo je to otázka debaty, jak moc jsme připraveni v případě nést některé náklady. Že ten vliv Číny se v tom sportovní oblasti šíří dál. Měli jsme zde skutečně už případy, že významné evropské či americké sportovní kluby prostě to provedly sebecenzuru kvůli tlaku čínských sponzorů. Že
Protože některé akce se prostě stávají politickými, protože do toho vstupují podobné země, jako je Čína, ale nejenom Čína. Myslím, že ta debata by se mohla otevřít Azerbajdžán. Ono, teda, když jsme se bavili o Kazachstánu, tak otazník je samozřejmě, jestli i Kazachstán vlastně nepatří mezi ty státy, které bychom měli zvažovat, jestli takovéto sportovní akce spíš neslouží k propagandě toho režimu než čemukoliv jinému. A tam je potom otázka, jestli jako ten Západ je připraven, ale také jako platit jako i to, ty náklady spojené s tím, aby se těchto výběrových řízení na významné mezinárodní aktivity více účastnil. No tady správně padlo, že málo které město dnes v Evropě, v Americe, prostě má vůbec zájem pořádat olympiádu nebo mistrovství světa čemkoliv. A je to prostě také otázka, jestli skutečně ten prostor nevyklízíme my sami a pak jenom se divíme, že po těch akcích šahá Čína a jiné státy, které to využijí ke své propagandě. Vy jste vlastně trošku narazil na mistrovství, což mi připomíná, že se blíží mistrovství světa ve fotbale v Kataru, kde by se mohl řešit podobný problém, protože při stavbě stadionů v Kataru zemřelo dle některých zdrojů až 6500 námezních dělníků z různých asijských zemí. A když teda teďka na chvilku odbočím úplně od Číny a zeptám se, zda se jedná o podobný případ, který by si zasloužil nějakou formu bojkotu právě kvůli takové flagrantnímu porušení lidských práv. Souhlasil byste, pane Petříčku? Opět jsme u té otázky, že skutečně naši pozici často podkopává skutečnost, že se dopouštíme dvojí standardu. Ano, potom, pokud nás takto znepokojují lidská práva v Číně, měli bychom asi k tomu přistupovat stejně v případě Kataru, v případě Azerbajdžánu a jiných zemí. Je pravda, že jako se asi nedá srovnávat ta otázka nebo problematika zahraničních pracovníků v Kataru. Já když jsem ho navštěval, tak jsme to řešili s tamními představiteli. Některé přece jenom i kvůli mistrovství světa ve fotbale změny v té legislativě nastaly, ale stále to asi není určitě ideální situace. Ale je pravdou, že to není srovnatelné prostě s tím, jak dochází k etnickému útlaku vůči několika milionů Ujgurů v Číně. Prostě jsou tam zavřený v koncentračních táborech, de facto oficiálně v převýchovacích táborech, protože Čína vůči tomuto etniku uplatňuje velmi restriktivní politiku a vlastně ubírá jim jako možnost nějaké vlastní kulturní identity. Ten rozsah těch pro toho problému je úplně jiný. Jo. Co do počtu lidí, kteří jsou takto pro následování, co do závažnosti. Ale je tady prostě naprosto legitimní otázka, jako jestli bychom se měli vyvarovat, jestli bychom neměli vyvarovávat jakýchkoliv dvojí standardů, protože pak to samozřejmě jako je proti nám často používá. Já se ještě vrátím k té otázce, vlastně do jaké míry, a směřoval bych to na pana Vojtu, do jaké míry Čína ty hry pořádá právě z důvodu sebepropagace, z důvodu finančních, z důvodu toho, že chce své obyvatele podpořit ve sportu, a do jaké míry právě z toho, aby zakryla tu činnost ve stylu potlačování lidských práv, Ujguři a tak dále. Dokážete mezi tím definovat nějaký poměr? To je asi velice obtížné. Určitě každé olympijské hry, každá mezinárodní akce typu Expo a podobně je vždycky prezentace státu jak směrem ven, tak směrem dovnitř k vlastním. Je to prezentace toho stávající vlády, toho stávajícího režimu. A jaký poměr vlastně toho zájmu o nějaké rozšíření jaksi dalších nových sportů do Číny, to je také velice obtížné. Myslím si, že maskování jaksi problémů, které Čína má, tak to zase do určité míry to tam může být, ale
ale na druhé straně si Čína celou řadu těch problémů jak si bere úplně jinak, než jak to vidíme my. A pochopitelně oni diskuzi o třeba ujgurském etniku jednak nevedou, obecně to není veřejné téma, a jednak začínají vlastně pochopitelně nějakým programem převýchovy džihadistů a džihádem ve Střední Asii a podobně, takže tam je ta diskuze vedena zcela jinak. A takže asi si myslím, že ta prezentace a vůbec účast na... Teďka... Ano, teď nám to asi vypadlo u pana Vojty. Pane Vojto, slyšíme se? Tak u pana Vojty asi došlo k přerušení spojení. Paní profesorko, vy jste se hlásila, chtěla jste na to nějak reagovat, tak než bude pan Vojta zpátky, tak prosím. Já bych reagovala na věci, které tu byly. Samozřejmě, že to je sebepropagace a ta olympiáda je speciální typ sebepropagace, protože je to sebepropagace ušlechtilých hodnot. Ano. To není jenom jako, že máme PR, že jsme udělali krásnou olympiádu a všichni byli spokojení a jsme výborní organizátoři a jsme moderní země. Ta olympiáda je bytostně politická akce. Ta je prostě reprezentací toho, že stát, který je tedy tím dobrodincem, který pořádá olympiádu, prospívá všeobecnému blahu lidstva, abych tak řekla. A v tomhletom smyslu je to samozřejmě i zakrývání těch, vlastně popírání těch problémů, které tu jsou a který bych se, jako dost bych ten džihad z toho vytáhla. Je to prostě, je to likvidace etnika, převýchova začíná už odebíráním dětí do mateřských škol a tak dále. Jo. Takže to je jenom taková poznámka. A druhá věc, já bych asi na pana Koláře měla takovou poznámku, otázku, nebo bych nadhodila téma, jestliže ty sportovní akce slouží jako nástroj nějaké legitimizace režimů, které jsou z hlediska stále ještě platných mezinárodních norem nepříliš jaksi vábné, jestli by nebylo na místě, aby tam, proč tam vlastně musí jezdit politici? Proč na mistrovství světa ve fotbale mají jezdit politici? Když je to primárně sportovní a teda biznisová akce, tak jako myslím, že nikdo nikdy nenadhodil to téma, proč by vlastně politici se měli účastnit těchto věcí a zvažovat tedy, jestli ten režim podpoří nebo nepodpoří svou přítomností, protože žádný jiný účel to nemá, když politici jedou na takovouhle akci. Ale nevím, jak by na to reagoval člověk, který je odborníkem a pan Petříček taky říká ne, tak jako... Já se jenom směju, paní profesorko, protože politici tam jedou, protože tam dělají hezký fotky, že jo? A jo, budu to muset třeba na sociální sítě a prostě se také trošku jako pro vlastní PR to udělají. To mě je jasný, ale jestli by třeba nemělo se otevřít veřejná diskuze, když už se teda tak křičí proti politizaci olympiády v Pekingu, tak jestli by se neměla otevřít diskuze o tom, jestli teda ty politici si mají dělat tohleto PR. Ale možná pan Kolář na to bude mít i nějakou prostě... precedenty nebo komentář zase z hlediska člověka, který se těmhle věcem víc věnuje, než třeba já. Tak já bych tomu poznamenal jenom to, že s vámi souhlasím, že nechápu, proč tam musí jezdit politici. Myslím, že pan prezident Zeman v tomhle měl pravdu, že když ty politici tam nepřijedou, tak se vůbec nic nestane. Nicméně teprve, když se podíváme do historie, když ty olympijské hry se staly nějakým způsobem zajímavý pro ty politiky, tak se do toho začaly míchat. A to už je hrozně dávno a bylo to vlastně už na počátku minulého století a od té doby se ty olympijské hry považují opravdu za ten obrovský nástroj pro tu propagaci. Vždyť sám Hitler, když měl pořádat hry v Berlíně, které byly Berlínu přiděleny ještě před jeho nástupem, tak první, co bylo, že je chtěl zrušit a nemít toho svého ministra propagandy Josefa Goebbelse, který mu vysvětlil, že to je vynikající nástroj pro propagaci toho nového nacistického řádu, tak se ty olympijské hry nekonaly, nebo konaly by se někde jinde.
To je jedna věc. Druhá věc z toho, jak se tady mluví o té propagaci, tak opravdu každý ten ty olympijské hry bere za propagaci svého státu, svého režimu. A je docela zajímavé, že třeba Istanbul, který kandidoval od počátku 90. let asi pětkrát, tak sám přiznával, že chápe, že ty hry zřejmě nikdy nedostane, ale že jenom to, že kandiduje, tak se stává zajímavým cílem pro spoustu cestovních kanceláří a pro spoustu turistů. Čili souhlasím s vámi, že politici na těch olympijských hrách vůbec být nemusí. Já vás jenom ještě doplním, že prezident Zeman sice tohle to řekl, ale také dodal, že kdyby mohl, tak by jel na ty hry. Jo, to máte pravdu. Já bych, jestli ještě můžu, když jsem teď vám do toho vstoupil, já jako zase bych neviděl tu budoucnost olympijských her tak černě jako mnozí jiní teďka v souvislosti s Pekinem. Protože když si to vemete, tak vlastně až do dalších 15 let jsou ty olympijské hry už víceméně takřka rozhodnuty, protože na ně ty hry nejbližší se budou konat v Evropě a ve Spojených státech a ty hry další v 30. letech, jedny už jsou přiděleny Austrálii a o ty další je obrovský zájem. Sice mezi nimi je třeba Rusko, které je také určitým konfliktním státem z hlediska české zahraniční politiky. Mezi nimi je třeba i Indie, o které už jsme se tady také zmiňovali, je tam i Egypt a další, ale najednou se ten běh zase znova rozšiřuje a rozvíjí, takže já to vidím docela optimisticky, když já už to asi zřejmě nezažiju. Čas se nám skoro už úplně nachýlil ke konci. Já bych jen ještě poslední otázku na pana Petříčka. Poprosil bych, pokud možno stručnou odpověď. Viděli jsme zrušený šampionát v Bělorusku z politických důvodů. Vidíme velmi spolitizované olympijské hry. Zřejmě uvidíme velmi spolitizovaný šampionát v Kataru. Máte pocit, že tohle to je trend, který do budoucna uvidíme čím dál víc, že se sportovní události budou více a více politizovat? Věřím, že nikoliv, a tady bych jenom souhlasil s tím, co říkal pan Kolář. Možná, když přestaneme všichni z toho ze sportu dělat politiku a necháme sportovce prostě ať spolu v duchu olympijské tradice prostě soutěží, tak se tak možná spíše vrátí tam, kde to má být. Ale prostě to, že se některé akce sportovní prostě používají k propagandistickým účelům, bohužel je realita a my bychom možná měli být jasnější v tom, že to není ten cíl přece. Tak já vám moc děkuju. Čas se skutečně nachýlil ke konci, proto mi dovolte poděkovat vám hostům, kteří jste přijali pozvání do dnešní debaty. Olga Lomová, profesorka přednášející na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Děkuju. Já také děkuji. Tomáš Petříček, seniorní nerezidentní výzkumník v Centru globální politické ekonomie. Díky i vám. Děkuji za pozvání, hezký večer. Vít Vojta, synolog a tlumočník českých vládních delegací do Číny. Díky i vám, pane Vojto. Děkuji vám, hezký večer. František Kolář, historik olympismu, působící na Fakultě tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy. Díky i vám, pane Koláři. A samozřejmě v neposlední řadě Ivana Karásková, analytička výzkumného centra AMO. Díky i vám. Děkuji za pozvání, hezký večer. Vážení diváci, pokud se vám debata líbila a rádi byste sledovali i další debaty, které každý týden pořádáme v Institutu pro politiku a společnost, dejte prosím like naší facebookové stránce. Děkuji, že jste si našli čas a přeji hezký zbytek dne. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.